Zdary sránce lidi, zdraví vás Gisman a teď jdem na hru Skate 3. Takže poslední video jsem vydal asi před týdnem. A teď jdem na další video. A třeba vy jste mi psali, že jsou dobrý držkopády, jak jsem naposled natočil. Tak já to klidně natočím co je? Mě se to nějak syklo předtím. Ne, kecám, nepsali jste mi, že jsou dobrý držkopády, ale zatím mi nic nepíšete. Tak já jdu asi natočit mlácení lidí. Takže, co tam bylo? No, tak si trochu zablbnem. Tak se za chvíli uvidíme. Promiňte, spadá mi kamera. Takže jsme zpátky a jdem na to mlácení lidí. Ty, proč padáš? Proč padáš? Jsem buldozer. Ne. Počkejte, jsem buldozer. Žbum. Jsem buldozer, nešej na mě. Jups. No tak on mě nějak dal. A teď si jdem ukázat mlátit skatem. Koukejte na to jako. Zvedni se, zvedni se. Zvedni se. Jak ho přetáhnu. A s druhou. Jestli mě schválně dohoní. Juhu. Vedle, netrofuju. Jde si. To je hajzla. Co ty tu stojíš? Ty jsi nějaký odolňák? Hej, on nejde zmátit. Ty? Jo, konečně. To byl nějaký špek. Nešel zmátit. Co je? Máš se mnou problém? O. 3 na 1. Tak počkejte. Takže jsme zpátky. Jenom jsem potřeboval dojít na záchod. Tak se vám omlouvám. Takže, co se tu vyválíte na zemi? Jak nějaký schnilý bečky. On je červený. Bylo agresivní. Tak ne, nech mě. Ne. Nechytí mě. Oni se mátí navzájem. Tak to si děláš srandu. O, viděli jste to? Jak drží ten taser? Co ty holka schnila? No tak nic. Zkusíme něco. Jo, už tam budem. Kurva. No jasně, hoď držku. A pojď. Já ti dám. Jo, a to chci vám ukázat. Tady si dáme pač a uděláme jenom. Jo, a takhle ležíme. Normálně ležíme na skateu. A teď se modlíme, aby nejelo auto a ono nejede. A pak jenom na konci skočíme.
tak nic. Tak jdeme látit tady lidi. Koukejte, musíte takhle nenápadně. Co jsi to měl? Ty jsi to měl porno. Neže se nestydíš. Neha. Co? Ne. Vedla, nedáš mě. Co? Už nejseš nasranej? Hajzle. Já ho fláknu. Co? Teď bude zlej. Já sejmu. Tak nic. Ne, utíkej, Káťo, utíkej, oni tě jde, byl velký. Kámo, nech mě už bejt. Chcete něco vidět? Já můžu udělat tohle. On se netrefil. To. A pojď. Co je zmrt? Jsem ti dal kapoéru, vole. Chceš ukázat kapoéru, vole? Jo, já ti ukážu kapoéru. Když se mě ani nedot. Ty, co ty seš Anonymous? No jasně si, lehni si jak tady nějaký bezďák. Bezďáku. Ne. Ten bude zlej, kámo. Počkej, schválně. Vlezou sem lidi. Sem nevlezeš, co? Já ho sejmul skatem. Teď. Proč si tam nestál? No tak ale. Jdem na něj. Ne, pojď sem ty synáčku. Jo, vy mi vlastně můžete to přesunout. Ohoho. Champions. Zdrej. Utíkej, Káti, utíkej. Kde jsi, vole, já si tě najdu. Já jsem Samara. Zase do ní umřeš. Nekecám, za den umřeš. Co ty? Zbrde, boj se. Co je, hajzle. Ale až na mě půjdeš, tak na tebe vezmu branidlo. No, ty, jsi červený? Co je? Máš se mnou nějaký problém? Bezďáku. Bezďáku. Tak nic. Tak si přeskočíme. Co to bylo? Kurva. Čute, manuál. Tak jo. Jo, a teď dej sejmout nějakýho týpka taka. Kurva. Nějak se to nedaří. Dal jsem jí. Hej, bude vás zničený skate. Hele, šlapu ti na něm. Koukej, normálně já na něm dělám triky. Pojď si můj.
No pojď si můj. Ne. Jo, já něco zkusím, kámo. Co to bylo? A čumte? Teď jenom udělám. Kurva. Co ty ženská blbá? Jsem ti zničil skejtík, zničil... Koždu. Ne! Já jsem chtěl Ty vypadni. Vy tady ležte. Počkejte. Ležte. Enis nejmilčan. Cina. Ta. Ne, ona bude mít to. Ona bude mít taser. Jo, budeme tu všechny mlátit. Jako, co si to dovolujete? No, takže to bude asi pro dnešní video všechno. Jo, teď mi psal jeden divák, jako, že že mám natočit, jako, že mi budete dávat úkoly, co mám udělat ve Skate 3. A už mi psal, jako, že ať mám se rozjet z toho z prudkého kopce, dát na konci rampu a skočit do nákupního košíku, tak to udělám. Ale teď jsem natočil tohle, protože on mi to napsal, až když jsem to teď točil, tohle video. Takže asi ho ještě dneska natočím. No a to je asi všecko. Já se s váma loučím a zdarec ranec.